Tělo přesně do toho oblouku vzadu, všimli jste si kam. A jak se to udej? Všim si jist. Na něj. Na něj, boj. Tady tohle. Veš? Fakně, boje. Velký dům a polek plný, taky si pro radost. Ale to je úplně když pak můžeme sobě sám pánit. Osud nejde, nejde. Na tím je zase další. Doprava, Luboši, doprava, doprava, doprava. Jestli jste teď s Blávkem, tak tady. Jo, jo, rovně. Dobrý, rovně, rovně. Ale přiznávám se, že občas chodím. Tady. Pozdravit já musím do kouři. Já bych chtěl tamhle tím trošku. No, no, tak za ty kameny. Za těma kamenama. Nebo bych tady ukáže. Já bych chtěl před kamenama, ne? Tady za těma kurát kamenama. Tady dole za těma kamenama. Ale já bych je tam... Tady jde tudy, jo? Tady to tak jde, jo? A rozdejte to, rozdejte to. Dobrý, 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 ještě, ještě. Toň zadek, toň zadek. Paráda, paráda. To je ono, to bylo ono, to bylo dobrý, to bylo dobrý. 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 Tady jenom, no, tam myslíme mít tam. Dobrý, dobrý, rovnejte, dobrý. No, tam je to pořádně. No. Dobrý Luboši, ne? No. Dávno se tu nebáčí a úrody je dost. Čas na práci nebejlost a důvod pro vděčnost. Pro cizinec, když před léty se zjevil na posled, prý na kládi nelou smět a v ruce bílý chlup. A pak už víckrát nevrátil se zpět. Já na nedělí čistý, tehdy do kostela šel. Tam na skvědě se obraz, měl už odpískaný rám. Ten muž, co se s ním vyžíval, to byl svatý Patrik sám. Já najednou věděl, že ho znám.